Vždycky jsem chtěla slyšet zpívat Martu Kubišovou. Proč se nemohlo všude cestovat? Kolik toho mohl člověk vlastně? A co jim vlastně vadilo na náboženství? A jak trestali lidi, kteří vyjádřili svůj názor? Proč lidem kazili život? Proč se cenzurovaly filmy? A proč byli lidé sledováni? Byli snad důležití? A to brali majetek všem? A bylo těch demonstrací víc? Marcela a za tohle mě určitě vyhodí ze školy. Jsem Alžběta a jdu bojovat za svobodu. Jsem Pepa a bojím se, jak tohle dopadne. Já jsem Marie a jsem pošťačka a doufám, že to, že tady jsem, k něčemu bude. Já jsem Zdeňka a chci jít domů. Já jsem Kája a jsem naštvaný občan Československé republiky. Jsem Radmila a chci změnu. Já jsem Libor. Pracuji u tajné policie a tato práce mě těší a dobře živí. Jsem Milan a k policii jsem se přidal, abych pomáhal, ne dělal takovéhle věci. Jsem Karel a ctím socialistické zákony.
Počkat, jak byla, snad bude. Minulost je nepodstatná. Nás zajímá budoucnost. Bude jednou jedna holčička, které budou říkat Červená Karkulka. Červená, dobrý. Ovšem, Karkulka nelze. Dej tam třeba Čepička. Ale přece nemůžou říkat holčičce Čepička. Bude jednou jedna holčička, které budou říkat Červená Karkulka. Podle čepečku z červeného sametu, který nosila. Samet je buržoázní. Dej tam plátno. Radši to změň, ať nemáš problémy. Podle čepečku z červeného plátna, který nosila. Žila spokojeně s maminkou a tatínkem. Žila spokojeně v kolektivu. Ale maminka s tatínkem jsou přece nejdůležitější. Žila spokojeně. Karkulka měla babičku, která žila na kraji lesa. Jednoho dne jí maminka řekla: Karkulko, babička je nemocná a potřebuje něco k jídlu. Nachystala jsem jí do košíku koláče a víno. Víno, koláče, to je moc buržoázní. Stačí chléb a voda. Já si myslím, že chléb a voda jí opravdu budou stačit. Nachystala jsem do košíku chléb a vodu, ale nescházej z lesní pěšiny a nezastavuj se s cizími lidmi. Nescházej z lesní pěšiny a nezastavuj se s podvratnými živly. Ale to se do literárního textu vůbec nehodí. Nezastavuj se s cizími lidmi. Karkulka poslechla maminku a vyrazila na cestu. Držela se pěkně vyšlapané lesní cestičky. Snad asfaltového chodníku, vybudovaného našimi dělnickými soudruhy, ne? Ale to už vůbec nezní jako pohádka. Aspoň ten asfaltový chodníček tam ne. Bude to pro tebe lepší. Držela se asfaltového chodníku, dokud si nevšimla kolem cesty červených jahod. Zobla jednu, druhou a šmejdila všude kolem. Šmejdila a to tam něco hledala? Ať jde raději rovnou po cestě k babičce. Držela se asfaltovaného chodníku a najednou se před ní vynořil vlk. A kdo to má být ten vlk? To je nějaké krycí jméno? Vynořil se před ní pes. Ale pejska se přece nemůže bát. Vynořil se před ní prase. A není to prostě divoké? Dej tam krávu, ta je aspoň užitečná. Musí tam být vlk, ať se ho bojí. Kráva je silná a houževnatá, jako naše strana. A co tam dát kuřátko? To je takové milé a nikomu nevadí. Vlk! Kráva! Vlk! Kráva! A dost! Tady se nedá pracovat. Dávno ještě byla ve výrobě a já už věděl, co ti budu hrát. To ještě rostla v javorovém lese a jenom vítr na to dřevo hrál. A já už trnul, jestli někdy snese žár, který ve mně denně narůstá. S tou kytárou teď stojím před tvým
mohl být